13. prosince 2009 na Fénix Rádiu Natálka Lémanová, je to správně? Ano. Hvězdná fotografka? Ne, no, začínající. No hvězdná, jo. Natálko, kdy jsi poprvé držela foťák v ruce? Před 3 roky, někdy, už když jsem začínala, jako už tak nějak, že už se tomu budu nějak věnovat. A teď řekni divákům, čím se zabýváš teď, co fotíš nejradši? Fotím nejradši lidi a tak nějak fashion a podobné jako věci. A teď řekni správně, jak jsou na tom chlapy a ženský, co se fotí líp? No? Fotí se líp ženský. A proč? Protože chlapy jsou dřeva. Chlapy jsou dřeva, no tak teď si to jako odneseš, Natálko. Nejsou až zas tak velký dřeva, že ne? Malinký. Natálko, fotíš taky sport a v tuhle chvíli spíš baseball. Fotím převážně na baseball. A teď nám ještě řekni, ty, co to neslyšeli přímo ve vysílání, tak co se fotí líp? Ve studiu, anebo takhle, v ateliéru, anebo spíš třeba ta akce na tom sportu? No, pro mě rozhodně se líp fotí jakoby v ateliéru, ale jinak jako ten sport taky ráda fotím. Jsi schopná nafotit cokoliv v podstatě? V podstatě jo, no. Většinou jako mám základ tak skoro všeho, no. Dobře, a černobílá nebo barevná fotografie? Spíš barevná, ale černobílá má své kouzlo. Má svoje kouzlo. A která z nich je těžší? Těžší je černobílá, jak ve svícení, tak prostě v tom, aby se vychytaly všechny detaily. Natálko, ty budeš opravdu pořád fotografkou? Hrozně tě to baví? Baví mě to hrozně, chtěla bych jako být nějak fotografkou, ale uvidíme, no. Máš to po někom z rodiny, jako v genech někde daný, ne. Prostě, že někdo byl slavný fotograf, nebo alespoň ho bavilo focení? No, děda trošku fotil, jinak nemám nějak v rodině. Učíš prý i tatínka, jo? No, tatínek se trošku učil ode mě, no. Takže dneska už fotí celkem obstojně. Ano. A každý fotíte něco jiného nebo ne? Táta fotí spíš přírodu a zvířata a já jsem na ty lidi, no. Ty jsi na ty lidi, to je krásný. A ve škole to vědí, že fotíš? Vědí to, no, ale moc mi nevěří, když vidí nějaký mé práce. Natálko, já se zeptám, můžeš, nemusíš odpovídat, stalo se ti už někdy, že by někdo tvoje fotografie vydával za svoje? Stalo. Nedávno. A jak na to reaguješ? Jsi taková ta přísná, která okamžitě vynadá nebo dá tak mě najevo, že by se tohle asi dít nemělo? No, já jsem taková, že tohle opravdu nemám ráda, jakmile někdo používá moje fotky, takže dostali vynadáno pěkně a poučení pro příště, že se ještě jednou se to bude opakovat, tak už se to bude řešit trošku jinak. A teď mi řekni, když se třeba někomu tvoje fotografie líbí a na svoje stránky si dá tvoje fotografie a napíše tam prostě, že to dělá Natálie Lejmanová, vadí ti tohle? No tak tohle asi ne, ale chtěla bych o tom vědět. Chtěla bys o tom vědět a určitě bys mu to povolila. No, taky to. Protože by řekla, mně se strašně líbí ty její fotky a já chci mít taky na svých stránkách, třeba i s jejím podpisem. No, jako to jo, pokud by tam bylo napsáno, že jsem to fotila já, nebo jako, že je to moje práce, tak jako jo. Tak se tomu nebráníš. No, to ne. Jak bylo na Fénix Rádiu? Dobře. Nerejpal do tebe moderátor? Lehce. Jak se ti líbila modelová situace? Modelová situace byla dobrá, no. A kdybys měla z hlavy něco popřát Fénix Rádiu, co by to bylo? No, tak, aby se dobře vysílalo dál, abyste měli dost hostů dalších. Tak to je krásný. Natálko, já ti moc děkuju za dnešní vysílání a doufám, že na Fénix Rádiu zase dorazíš. Dobře. Tak paní fotografko, mějte se skvěle. Naschle. Dobře, tak.